Čus lidi, teďka jdu do tety, jdu si koupit nějaký make-up, nedivte se, že já se maluju, zase jako nemalu. Asi začnu, nevím proč, jen tak, protože mě to baví, protože když koukám na ty videa, kde se nějaký lidi malují, tak mě se mi to jako líbí, jsou jako hezky namalované, takže teďka jdu prostě do tety a po cestě vám řeknu nějaký příběh o mý tvářence. Takže tady je můj příběh o mým pudru a tvářence. Já jsem asi tak před týdnem mi spadl můj pudr na zem a jako se rozbil, jako, že to byly zase ty malý kousíčky a koukala jsem se na nějaký videa, jak bych ho mohla jako dostat zpátky do toho. A ukázala mi tam, že tam mám dát nějakou věc a já jsem se zeptala i ChatGPT, jestli tam můžu dát i dezinfekci a ona mi řekla, že jo, takže já jsem tam dala dezinfekci. Počkala jsem 24 hodin a zjistila jsem, že už ten pudr jako už nepudruje, takže byl rozbitý a už prostě nepudroval. A takže jsem si rozhodla, že mám tvářenku a tak jsem ji jako z toho vyndala, z toho balení, kde byla. A dala jsem ji do té krabičky od toho pudru, takže pak vám ukážu doma, jak to vypadá. Je to jako takový jako divný, ale aspoň něco. Protože stejně ta tvářenka v té balení byla jako divná prostě a tak. Ale jinak dobrý. Teďka prostě jdu do té tety a prostě jdu. Tak vám pak natočím, jestli za chvíli zase se vám ozvu. Tak teďka jdu přecházet, takže asi natáčet při přicházení nebudu, takže až přejdu, tak vám budu zase natáčet. Tak čus! Teďka už jsem přešla a jdeme, tamhle je byla a pak i někde úplně jako vzadu, tam je teta, takže jdu do tety. Jako mega se těším a dobrý. U mě je to jako divný v 10 letech se malovat, ale to je jako úplně, tady je let, takže je to jako úplně jedno, nevím. Ale nevím, jestli jestli se můžu malovat i do školy, nebo jestli to máme třeba od učitelky zakázané, protože my ve škole od učitelky máme zakázané řasenky, že si nemůžeme brát řasenky a tak. Tady je jako let. Jo, dobrý. Takže si nemůžeme brát řasenky a to je blbý. Že tady nespadnu. Takže teď už jsem jako blížím tady k byle a ono pak někde vzadu je teta a tam si koupím ten make-up. Možná si koupím jako make-up takový, jako make-up, prostě make-up, jako nevím, hej. Takže pokud se vám tohle video pokud se vám bude líbit, tak mi prosím dejte like a odběr. A díky, takže se za chvíli se vám zase ozvu, až budu možná k té tetě. Už se blížím jako k té tetě a za chvíli tam budu, takže se vám ozvu, až budu v té tetě. Tak, čus. Takže už jsem tady v tetě a jdu si vybírat, hledat ty produkty, které potřebuji. A tak se vám zase za chvíli ozvu. Právě tady hledám ten bronzer a nemůžu ho tady nikde najít, takže doufám, že se ho tady mají. Tak se vám ozvu, až ho najdu. Lidi, asi si to koupím takovouhle houbičku. Asi jo, možná, nevím. Takže lidi, já jsem si to vzala vozejk a on je mega jako, úplně to nejde vůbec s ním, je s tím nějaký debilní. Dofrhujeme to ten bronze, takže dobrý. Takže jsem si to vzala takovýhle sknarty. To je mega hezké, teďka prohledám ten bronzer. Takže lidi, já se chci zeptat prodavačky, kde je tady bronzer. Takže lidi, našla jsem nějaký bronzer, nějaký tenhle. Ale tady mega příjemná paní, která mi s tím pomohla ho najít, protože jsem nevěděla, kde je. Já vám tady. Teďka ještě budu hledat takový tady make-up. Takže lidi, teďka už jdu z té tety a mám nakoupeno doma. Vám ukážu, co jsem si koupila všechno. Já jsem tady nemohla natáčet, protože tam byly asi šla zeptat nějakých paní, jestli tady mají ten bronzer a tak, takže ona šla pak za jednou paní, protože to byla taková starší paní, která asi tomu moc nerozuměla a tak, takže jsem šla pak
Ještě jsem šla za mnou ta paní a pomohla mi s tím vším, co jsem potřebovala, takže to mám v tom. Mám tam i nějaký štětec, jeden štětec, takže good. A jinak dobrý. Doma mám ještě nějakých třeba tak 3 štětce. Jeden velký se mi rozbil, že mi z toho spadla taková ta tyč, na který to bylo. A dobrý. Teďka jdu blbě, mohla jsem mi tam tou zkrátit. Takže tady to mám. A byly tam fakt 2 příjemné nějaký paní. A tak, takže jedna byla mladá, druhá byla starší, ale to jedna fakt mega hodný, pomohly mi, tak stálo to 550, ne, kolik to stálo vůbec? Jsem úplně zapomněla, kolik to stálo. Počkejte, já se jdu tady svojí oblíbenou cestou, takhle travičkou, nevím, počkejte. Takže jako mega dobrý a možná vám někdy natočím, jak se maluju, až musím nejdřív zjistit, jak se to dělá. Ještě vám doma ukážu ty věci a k tomu vám ukážu tu jednu moji, jak se to jmenuje, je to prostě vypadává to jedna z hlavy, tak tvářenku vám ukážu doma, jak vypadá, je v krabičce od pudru, takže DG. Tak to jsem měla jít radši tím chodníkem. Je to mega klouže. No tak, koukejte, tady to mega klouže. Takže ozvu se vám, až půjdu tam. Takže jdu teďka někam tam. Nebo vám ukážu celou moji cestu, než byla někde bydlím, takže nechci, aby tady za mnou někdo jezdil, nebo aby mě někdo unesl. Takže good. Řeknu vám, že jsem jenom v Praze, teďka přecházím a jdem. Takže vám ozvu, až budu tam na druhé straně. Takže teďka jsem už přešla a lidi, něco se stává. Teďka se to stalo asi už po 4. Vždycky, když to zastavím to video, tak se mi to prostě nějak vypne a vypne se celý video. Takže to budu muset všechny 4 videa, co jsem natáčela, takže budu všechny 4 muset spojit dohromady. Se mi jako moc nechce, ale jako prostě, když chci natáčet, tak musím i trpět. Teď už jdu jako, když si tam viděli ceduli, já vám ji tam nedám, já ji prostě jako dám pryč tu ceduli, protože jste ji tam viděli. To je GG. Takže taška, možná vám teďka ukážu, co v ní je, na chvilku, nebo doma. Asi doma, takže teďka doma, doufám, že to nepotkám žádného někoho. Když jsem mi říkal, že jsem nějaký dementlaci. No. Já jsem blbá, já jsem zapomněla, že mám jít ještě pro rohlíky, pro mě. To budu muset jít potom. To je, prostě je tam třeba tak 9 věcí. Ta paní mi řekla, že jak jsem vám ukazovala ten bronzer, že ten bronzer je pro mě nějak, že je na mě nějak moc tmavý, takže mi dal něco úplně jiného, co jsem chtěla, ale to je jedno. Jsem začátečník, takže nevím. Já jsem úplně jako pro ní světloučka, takže divný. Takže teďka se na to jako ozvu. Takže teďka už se jako blížím k ní domů. Mega se těším domů a mega se jako bojím, co mi na to řekne máma. Myslím na ten make-up a myslím na to, že jsem jí nekoupila rohlíky. Jsem měla jít ještě do Billy, ale to budu tam muset jít potom a možná vám to budu natáčet. Tak jdu do Billy, nebo už začínám. Teď se takhle bojím chodit kolem tohohle domu. To vám neřeknu. Začít. Koukej, tam je můj pes. Koukejte. Tady můj pejsek. Tak to asi radši vám nebudu natáčet, co tam zrovna dělá. Takže teďka za chvíli jsem tak za 10 sekund doma. Takže vám půjdu do pokočka natočím vám, co jsem si koupila. A nevím, jak se to jmenuje, takže GG. Tak se vám za chvíli ozvu. Až budu doma v pokojičku. A tak dále, takže
Good. Takže s vámi zvu v pokočku, ukážu vám ty věci, ukážu vám tu tvářenku, kterou mám novou i starou. Takže lidi, už jsem jakoby doma a mám tady ty věci. Počkejte, musím si jít pro tu tvářenku, protože jsem na ní zapomněla. A ukážu vám, jak vypadá. A možná vám řeknu to na jedno, ještě ten příběh. Tak prosím, chvíli čekejte. Takže už ji tady mám, vypadá to nějak tak. Koukejte, jako máte, v tom byl pudr. A já jsem tam dala prostě tvářenku. Takový můj pokus, který jsem dělala tak asi 10 minut. A pak bylo všechno úplně špinavý, jak musím si to dělat nějakým příborem. A vypadá to nějak takhle, koukejte. Dívejte, já jsem si koupila jinou, protože tato je mega úplně jako, koukejte. Mega úplně jako úplně tmavá, mega tmavá na mě. A je to divný teďka. Pardon. Možná si to budu odlíčit. Pokud na tohle někdo bude video na tohle short, který bude trvat 20 minut, bude na to někdo koukat, tak nevím. Jinak je to takhle prostě, byl tam pudr, teďka je tam tvářenka. Je to mega nechutný. Jestli chcete, vám to takhle ukážu i takhle. Koukejte. Pokud to vidíte. Fuj. Jinak je to jako hezká prostě tvářenka. To byla moje zkoušecí tvářenka, kterou mi máma koupila v DMku. Tady to máte i ukázaný nahoře DM. To mi tam koupila v DMku. V DMku. Takže teď jdeme na to dělat čistý tenty. Takže jdeme na to. První věc vám ukážu. Štětec. Je to já nevím. Prostě asi na tu tvářenku. Já nevím, já jsem to zapomněla. Tady si to přečtete. Tak si to zastavte. Já vám to možná používat. Já neumím číst. Jsem v 5. třídě a prostě neumím číst. Pokud budu koktat, tak se mi pls nesmějte, protože já jsem v 5. třídě a ještě neumím číst. Plochy je štětec na aplikaci rozjašňovače a dalších pudrových produktů. Takže to je asi na tu tvářenku. Asi jo. Takže ty mám takový černý štětec, hezký docela. Černý. Nemám nic proti černý, takže to mám. Druhý bude nějaký fixační sprej, který si mi říkala, že se dává, když si chci dát make-up, tak se to jako dává první a pak se na to dává až ten make-up, takže asi nějaký fixační sprej, vypadá nějak takhle. Byl tam růžový a zelený, já jsem si prostě vzala tenhle zelený, jako mega hezká barva, ta růžová už prostě perciveruje z růžového, takže teďka jsem si vzala. Teďka vám zase ukážu houbičku na make-up, takovou růžovou, hezkou houbičku. Takže houbička, nevím. Jo, ještě vám ukážu tohleto. Jestli víte, na co to je, tak mi to napište do komentáře. Jestli víte, na co je tohleto. Pokud to bude mi někdo dobře, tak získává free follow ode mě. Pak tu máme takový les narty, ten můžu rovnou jako zkusit. Je to takový fialový, jakoby.
Je to takový prostě světlej lesknarty. Vypadá to nějak takhle. Jestli se divíte, co je tohleto, co jste viděli celý video, tak to je jsem měla špagety s kečupem a počkat, to nějak trošku pálí. Čekajte, já si to jsem trochu. Takže už dobrý. Nedivte se, já jsem nějaká pupínka, nevím. Pálí ten les docela jako trochu pálí. Asi nejsem na něj zvyklá. Takže jdeme na další. Tohle mi doporučili oni. Já jsem chtěla bronzer, jak se nějaký holky dávají sem takhle na nos, tak jsem chtěla bronzer. A oni mi dali tohleto. Že tam prej všechny bronzery, co tam měli, tak byly na mě prej tmavý. Takže mi dali ještě to k tomu rozbitý trošku. Počkáte. Vidíte to? Dobrý. Je to asi, si to mám si to dávat jako takhle na no. Tak prostě jako, jak se to dávají nějaký ty holky, které mají takový ten pudr. A není to pudr, je to bronzer, ale je to jako stejná struktura jako pudr. A prostě je to jako pudr. A dávají se to jako tím štětcem, si to dávají takhle sám. Mě tady připadá tohle úplně jako... Protože tato prostě tvářenka je mega na mě tmavá. I když si ji tam dám úplně malinko, tak je na mě úplně tmavá. To je smutný. Nedívte se, to jsem si prostě nudila. Nudila jsem se a dělala jsem si tam toto čas. Už tu máme poslední 2 věci. Tam si vybrát, jakou chci. Takovou první. Asi tohle. Tady máme tvářenku. Takovouhle. Rovnou si ji asi vyzkouším. Takže mě zajímá. No to udělám. Pardon. Udělám to asi teď. Asi nevím. Omlouvám se, že tohle video trvá 10 minut a plus další ty 4minutový videa, tak to bude tak asi něco, nevím, ani neumím počítat, počkat. Prostě si jdu pro štětec, abych vám to mohla ukázat. A doufám, že mi to nikdy nespadne. A rovnou si tam odličím tohleto. Líp to prostě nešlo odličit. Prostě to tam furt je. Tady mám svůj starý štětec. Tady bylo takový jako... jak má mořská pana ocas, tak jako takhle byl nahoře ocas. A bylo to taková jako prostě štětec. Takže jdeme zkusit. Tohle se mnou zažil už rok. I dík. Nevím. To je divný, jak na mě koukat, tak se maluju. Je to trošku jako trošičku vidět. Vidím milion holek, který si to dávají takhle a máma mi říká, že se to dává někde tady, ale já vidím jako milion holek, co si to dávají, jako prostě tvářenku si dávají nějak takhle. Mega hezký, je to o milion procent lepší. Tam měli zase nějakou tmavší, skoro tmavou jak tamhleta. A tohleta byla v takový jako trubičce, ne jako takhle velký, takový trubičce a prostě byla taková srdíčková trubička, ono se to jen takhle novito a dávalo se to takhle, muselo se to s tím štětcem takhle rosto, takže jsem si to musela přendat do tohohle a myslela jsem si, že to bude lepší a ono to lepší není. No tak dobrý.
Takže tady máme tenhle štětec, ten je na ten pudr, ale já jsem vám teďka nechtěla rozbalovat tenhle, protože to si rozbalíme v příštím videu a ukážem si, jak se já umím malovat. Takže tenhle štětec a tenhle můj starý. Možná tam mám ještě nějaký štětce. Nevím. A uvidím, tohle jsem si... Takže teďka poslední, a to už asi všichni budete vědět, co to je. To make-up. Prostě, takže tenhle make-up je make-up. Chápete to? Tady vám, ty vole. Ono mi to samo. Oh my god. Ono mi to úplně jako mega samo vyteklo. Oh. Je to, já vám to ukážu, já to tady potřebuji rozmazat po té ruce, že moc se to nedává na ruce. A mě to teďka samo vyteklo. Koukejte. Porovnání. To jako, má to být na mojí jako, prostě pleť, jako, prostě na můj obličej, no. Nějak mi to vyteklo, ono to je nějaký vodový. A teď co? Teď prosím nevyteč. Ty. Nejsem odborník na make-up. Teďka to zkusíme na sebe. A vezmeme si sebou tohleto. Ona se to dává tou houpu, tímhle se to dá. Se to dává tímhletím, ale já to teďka nechci rozbalovat, já to budu rozbalovat asi v příštím videu. Mega hezký. Omlouvám se, ale tohleto video budu možná asi muset zkrátit, protože mi to asi YouTube nedovolí, to tam dám na 14 minut. 4 videa na 14 minut. 15 teď. No Marímu. Jako mega hezký. Ale tohle tvářenka mě tady štve, nešlo mi to odličit. A takže tohle všemu, teďka si to ohodnotíme. Tomuhle lesku dávám asi tak 8,5 z 10. Tomuhle make-upu dávám 10 z 10. Tohle to nevím, to dávám tak 6, protože jsem to ještě ani nevyzkoušela. Týhletý tvářence dávám 10 z 10, prostě 10 z 10. Tomuhle fixačnímu, nevím, dávám asi tak na barvě bych tomu dala 9 z 10. Tomuhle dávám 8 z 10. Takže lidi, možná vám ještě dneska nebo zítra nebo pozítří nebo popozítří natočím video, jak se maluju. A jestli se mi budete smát, tak mi pak vy natočte, jak se malujete. Jo? Tak čau. Uvidíme se někdy zase, třeba za rok. Čau!